se modlil za lidi na křesťanské konferenci, tak to bylo takové nakopnutí v duchu, že jsem nepotřeboval týden odpočívat. Někdy je důležité porozumět tomu, co je Boží vůle pro nás. A odpočinek už je jenom to, že děláme věci jinak. Že vlastně opustíme ten stereotyp a dovolíme Bohu, aby nás nějakým způsobem použil. A tak odpočinku. Tak pokud si chceme uchovat skutečně živý vztah s Bohem a z něho plynoucí zdravé vztahy k lidem, to znamená k sobě navzájem, potřebujeme občas vypnout. To znamená vystoupit z toho stereotypu běžného života a načerpat duchovní síly. A ty duchovní síly čerpáme každý jiným způsobem. A to je taky velmi důležité. Nenechat se ovlivňovat tím, jak to má někdo. Jak to má Markéta. Nezačnu třeba lézt po horách, když jsem k tomu nikdy neměl vztah, ale pojedu třeba k moři, nebo si zaplatím nějaký seminář o duchovních darech a podobně. A všechny boží přikázání jsou uvedena větou, na kterou se často zapomíná. Já to mluvím často tady a jenom vám to připomenu. Takže všechny boží přikázání, i to přikázání ohledně odpočinku toho sedmého dne, je uvedeno větou, já jsem Hospodin, tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. A to téma otroctví úzce souvisí s odpočinkem. Pokud já nejsem schopen odpočívat tím božím způsobem, možná jsem v zajetí nějakého otroctví. A to otroctví má různé podoby. A zažil z nás někdo otroctví? Zkuste se zamyslet, jestli jste zažili nějaké otroctví. Asi jste nebyli ve světě. A jak vypadalo, Václave, to otroctví? Takže otroctví hříchu. Ale okovy si jakoby fyzicky nikdy neměl, nebo jakoby někdo tě neuvěznil. To bylo takové duchovní otroctví. A fyzické otroctví. Někdo ho mohl zažít za minulého režimu. Nějaké otroctví, ideologické otroctví. A jak Václav naznačil, tak tady máme to duchovní otroctví. A v Janovi 8:34 až 36 se píše o tom duchovním otroctví. Slyšíš mě, Václave, ty tak natáčíš ucho? Já ti se ptám. Takže Ježíš jim odpověděl, amen, amen, pravím vám, že každý, kdo hřeší, je otrokem hříchu. Takže s hříchem máme každý zkušenost. A otrok nezůstává v domě navždy, navždy zůstává syn. Jak to úplně dýchne na nás, to syn. Takové to sklidnění, to domácí otrok. Tam cítíme ty okovy. A navždy zůstává syn. Když vás syn osvobodí, budete skutečně svobodní. Jak jsem říkal, je to Jan 8:34 až 36. Takže skrze syna přichází naše synoství, to znamená skutečná svoboda a odpočinek. Někdo se může formálně hlásit ke křesťanství, ale současně zůstávat v tom otroctví, v takzvaném Egyptě. Někdo zase může pendlovat mezi Egyptem a zaslíbenou zemí tam a zpět, tam a zpět. A někdy můžeme mít tuhletu fázi dokonale zvládnutou. Tu první etapu toho vycházení z toho Egypta. Že činíme pokání, zažijeme tu svobodu, ale nic se v našem životě nezmění. A znovu se vracíme do Egypta a tohleto opakujeme neustále a můžeme to opakovat až do smrti. A nezažijeme ten duchovní růst, nikam se duchovně neposuneme. A ta boží výzva k odpočinku souvisí s tím duchovním růstem. S úplným výjitím z Egypta, z toho otroctví do svobody. Skutečně nejde jenom o ten akt, o tu první fázi, ale aby jsme skutečně zabrali tu zaslíbenou zemi a žili v ní.
Zastavení, odpočinek nám umožňuje uvědomit si náš duchovní stav. Právě ten odpočinek nám může umožnit vidět, jestli se nám něco v životě opakuje, nebo kde jsme na té své životní pouti. Jestli jsme pořád v Egyptě, nebo někde jinde. A kam vlastně máme jít dál, kam nám Duch Svatý ukazuje, aby jsme šli, aby jsme zabrali další kus země. A v tom nám pomáhá to zastavení, ten odpočinek. A současně ten odpočinek nám ukazuje, jestli je pořád Hospodin naším Bohem. Jestli jsme se nevrátili do toho Egypta a nestal se tím Bohem znovu faraon, který určuje, co budeme dělat nebo nebudeme dělat. A v Exodu 23 je napsáno, nebudeš mít jiného Boha mimo mne. To je vlastně, to následuje po té výzvě, po tom připomenutí, že on je ten, který nás vyvádí z Egypta. To je to první přikázání, Exodus 23. A pouze ve spojení s ním, které třeba neustále obnovovat, můžeme zakoušet život v plnosti. Kdo má syna, má život. Kdo nemá syna Božího, nemá život. To je první list Janův, 5. kapitola, 12. verš. V tom odpočinku zjišťujeme, jestli máme to napojení na Ježíše skutečně, jestli od něj čerpáme, nebo tím zdrojem našeho naplnění, naší síly je někdo nebo něco jiného. Všechny oblasti našeho života, kam jsme ještě Boha nepozvali, kde on nevládne, zůstávají ve stínu. A nejen jen tak v obyčejném stínu, ale ve stínu smrti. Kde nevládne Ježíš, vládne smrt. A to je důležité si uvědomit. A kořenem všeho hříchu je bezbožnost. Když se zamyslíte nad tím slovem bezbožnost, to znamená bez Boha. On to zní jako děsivě, bezbožnost. Představíme si možná něco, ten páchá bezbožnost, možná nějakou vraždu, znásilnění, ale jenom stačí být bez něj. Bez Boha, bez božnost. To je zdroj, je to kořen hříchu. Nepřítomnost Boha a jeho vlády v nějaké oblasti našeho života. A to souvisí taky s naší pýchou. Být bez Boha, žít, jako by Bůh neexistoval, nebyl, ignorovat ho. A může se jednat jenom o část našeho života. A když se zastavíme, když odpočíváme a znovu se napojujeme na něj, tak nám Bůh odhaluje ty oblasti. Když jsme v jednom běhu, tak to nevnímáme, protože jsme zaneprázdnění těmi úkoly, které jsou před námi. Vidíme vlastně možná ty dobré věci, ale je důležité se zastavit a ptát se Ducha Svatého, jaká oblast v mém životě je ještě bez Boha. A ta bezbožnost vytváří prázdný prostor, který volá přirozeně po naplnění. Když tam není Bůh, je tam prázdno a cpou se tam jiné věci. A pokud my nedovolíme Bohu, aby je naplnil on sám, tak se ty prázdná místa naplní. Ale naplní se těmi nezdravými věcmi, těmi věcmi, které přináší smrt a ne život. A jsou to věci, které máme často po ruce. Jsou to materiální záležitosti, vztahové, intelektuální. Jsou to věci, které nejsou ve své podstatě špatné, ale jsou špatné v tom smyslu, že nahrazují Boha. Tam, kde měl být Bůh na prvním místě, najednou jsou důležité ty materiální věci. Najednou jsou důležité ty vztahové věci, najednou je tam možná náš výkon a tak dále. A tím pádem se dopouštíme modlářství. A už Augustin říkal, že nepokojné je srdce lidské, dokud nespočine v tobě, Bože. Ano, naše srdce hledá Boha přirozeně a touží po něm. A když ho nenaplníme Bohem, tak ho naplníme jinými věcmi. A já se vrátím do Exodu, do 5. kapitoly 1 až 17. Kde se podíváme na takovou jakoby léčku, která hrozí každému z nás.
Mojžíš s Áronem pak předstoupili před faraona a řekli: Toto praví Hospodin Bůh Izraele, propust můj lid, ať mi v poušti slaví slavnost. Farao však odpověděl: Kdo je Hospodin, že by ho měl uposlechnout a propustit Izraele? Hospodina neznám a Izraele nepropustím, řekli. Potkal se s námi Bůh Hebrejů, dovol nám nyní odejít do pouště na vzdálenost 3 dnů cesty a přinést oběť Hospodinu, našemu Bohu, aby nás nenapadl morem nebo mečem. Egyptský král je okřikl: Proč, Mojžíši a Árone, odvádíte lid od jeho práce? Jděte za svými robotami. A farao pokračoval: Hle, lidu země je teď mnoho a vy chcete, aby nechali svých robot? Onoho dne přikázal farao pohaničům lidu a dozorcům: Pro příště nebudete vydávat lidu slámu k výrobě cihel jako dříve, ať si jdou slámu nasbírat sami, a uložíte jim dodat stejné množství cihel, jaké vyráběli dříve. Nic jim neslevujte, jsou líní. Proto křičí: Pojďme obětovat svému Bohu, ať na ty může těžce dolehne otročina, aby měli co dělat a nedali na lživé řeči. Poháněči lidu a dozorci vyšli a ohlásili lidu: Toto praví farao, nedám vám žádnou slámu. Sami si jděte nazbírat slámu, kde ji najdete, ale z vašich pracovních povinností se nic nesleví. Lid se rozeběhl po celé egyptské zemi, aby na strništích sbíral slámu. Poháněči je honili. Plňte svůj denní úkol, jako když sláma byla. Dozorci z řad Izraelců, kteří nad nimi ustanovil faraonovi poháněči, byli biti. Vytýkalo si jim: Proč jste v těchto dnech nevyrobili tolik cihel jako dříve? Dozorci z řad Izraelců tedy přišli a úpěli před faraonem: Proč se svými otroky takhle jednáš? Tvým otrokům se nedodává sláma, ale pokud jde o cihly, poručí nám: Dělejte. Hle, tvoji otroci jsou biti a tvůj lid bude pikat za hřích. Farao odpověděl: Jste lenoši líní, proto říkáte: Pojďme obětovat Hospodinu. A já to nebudu víc rozvádět, ale zkuste se podívat vy sami na svůj život, jestli se mnohdy nestáváte tím faraonem sami pro sebe. Jestli sami sebe neobvinujete z toho, když chcete odpočívat, že jste lenoši líní. Jestli si ještě víc nenaložíte nějakého výkonu, nějakých úkolů, abyste sloužili nějaké modle. Možná svému náboženství nebo představě o tom, že si potřebujete Boží lásku něčím zasloužit. Takže přerušit na chvíli běžnou činnost, abychom byli sami s Bohem a s Božím lidem, je z pohledu farana jenom záminka lenochu. To bylo zřejmé z toho textu. A jak se práci pro něho vyhnout? Jen jemu, faraonovi, to znamená té naší modle, se máme klanět. A každý z nás má svého faraona. Možná. Kdo nebo co je ve tvém životě faraonem? A mnohdy, jak jsem říkal, jsme to my sami. A dovolme teď Duchu Svatému, aby odhalil každou skrytou modloslužbu a ukázal nám všechny zákoutí našeho života, které ještě leží ve stínu smrti. Abychom tam mohli pozvat život. Abychom tam mohli pozvat život Ježíše samotného. A tak tě prosím, Duchu Svatý, aby si demaskoval každou naši modloslužbu. A díky za tvoji krev, která nás očišťuje, která nám umožňuje vstoupit ve tvé síle a z tvé milosti, z tvé lásky do zaslíbené země a zůstávat v ní a obsazovat ji a těšit se z toho, že to můžeme dělat. Já tě prosím, Otče, aby si nás naučil jako správné syny odpočívat ve tvém domě a zůstávat v tvém domě. A díky za to, že tvoje oběť nám přinesla život, Pane Ježíši, a věčný život i svobodu na tomto světě.
A já tě prosím, aby si demaskoval každé otroctví teď v našem životě. Já tě prosím, aby si odhaloval i každou lež, které věříme. O odpočinku. A já tě prosím, aby si odhalil i každou modlu, které se klaníme. A ve zjevení je napsáno v 3. kapitole od 20. verše: Hle, stojím přede dveřmi a tluču. Zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet, on se mnou. Hle, stojím přede dveřmi a tluču. A zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet, a on se mnou. A teď právě Ježíš stojí možná před dveřmi nějaké oblasti ve tvém životě, kam se ho ještě ty sám nepozval, kde on ještě nevládne a tluče a čeká. A na nás je, aby jsme mu otevřeli, aby jsme s ním večeřeli, pozvali ho a uznali vládu, která mu právě patří. Aby on i sám nasytil to prázdné místo.